Václav Seifert, Pavučin. Četl jsem verše Vrchlického, když náhle po knize pavouk mi leze beze všeho. Maminko, zap ho, bojím se ho. Proč nosí peníze? A pavoučka jsme nezabili, kde však byl jaký kout. Pavouci si nám zavěsili, museli jsme je každou chvíli odtrhnout. Až od těch dob je nevyhání, jsem věčně bez peněz. Co kdyby vzdechnu s pousmáním a laskavě se dívám za ní. Pavoučku, klidně lez. Až tuhle. Mezi dvěma klasy, když po dešti jsem šel, spatřil jsem síť. Je, to bylo krásný. A tolik stříbra nikdy asi jsem už pak já neviděl.